dobrý večer. Já myslím, že na úvod sezóny, že to bylo kvalitní utkání. Myslím si, že jsme hráli dobře těch prvních 10 minut, jsme do toho zápasu dobře vstoupili, dali jsme góla a celkově z našeho pohledu ta první třetina byla slušná. Ve druhé třetině jsme si tu hru rozbili, tak samozřejmě domácí zvedli aktivitu, ale my jsme se rozbili zbytečnýma vyloučeníma, jsme šli 4x ven a to bylo moc. Ve třetí třetině tam mohli rozhodnout oba dva týmy a my jsme tam měli dvě gólovky, stejně měli domácí a já musím říct, že jsme rádi za ten bod, co jsme uhráli po těch 60 minutách a bez těch střílení to už je loterie a dneska se to k nám nepřiklonilo, třeba příště, ale tam jsme rádi za ten bod. Tak já musím souhlasit s Pavlem Hinkem, my jsme do první třetiny vstoupili špatně, tam byla Slavia jasně lepší, co jsme měli ještě štěstí, že jsme prohrávali jenom 1-0. Po druhé třetiny jsme zlepšili pohyb, tím jsme si vynutili fauly a tím jsme se vlastně vrátili do zápasu a ve třetí třetině to bylo, kdo dá gól a vyhrajeme. Měli jsme štěstí na nájezdy a jsme spokojeni s jeho modrem.